Tak dobrý večer, jmenuji se Josef Ježek a chtěl bych vám dneska něco říct o progresivních webových aplikacích. To je takový termín. Tady tlačí Google. Proč vlastně jako vznikly ty? Nebo proč, proč vlastně Google se snaží zavádět nějaký nový termín a nazývat ty webové aplikace trochu jinak? Je z toho důvodu, že díky tomu, že vyvíjí ten webový prohlížeč Chrome, tak má obrovské množství dat anonymních o rychlosti načítání stránek a dalších jiných dat. Ty data jsou volně přístupné a na základě těchto dat změřil, že více jak 53% uživatelů odchází z webu, když se načítá déle jak 3 vteřiny. Tohleto číslo je z roku 2016 a věřím, že v dnešní době to bude i víc lidí. Důležitý je teda pro nás to, že tady máme nějakou konstantu ty 3 vteřiny. A ty si tam budeme držet a budeme se snažit vlastně tvořit nějaký web, který bude rychlejší než ty 3 vteřiny. Všichni asi znáte tohohle dinosaura, který se zobrazí, když vlastně jste offline. A nikdo z vás nemá rád. A ty progresivní webové aplikace vlastně tohle to nějakým způsobem řeší, že nech, aby vám vlastně ten dinosaurus se nezobrazoval. Co to vlastně jsou ty progresivní webové aplikace? Je vlastně tam to slůvko progresivní. A je to vlastně takový přístup v tom vývoji, kdy chceme, aby vlastně nějakým způsobem vylepšená webová aplikace se chovala stejně pro toho uživatele i na platformě, která není podporovaná. Takže i Google, jak se snaží zavedle ten termín, tak k němu se stavuje nějaký checklist. A který nám představí, nebo který nám říká vlastně, co to je vlastně ty progresivní webové aplikace jsou. Tak prvním bodem to v tom checklistu je, že stránka musí být vlastně servírovaná přes SSL, přes HTTPS, z pohledu bezpečnosti a dalších API, které vlastně jsou závislí na tom, aby mohli běžet, nebo jinak neběžej. Pak stránka musí být responzivní, nebo stránky té aplikace musí být responzivní, jak na tabletu, na mobilních zařízeních. Dalším bodem v tom checklistu je to, že všechny vlastně adresy té aplikace musí být k dispozici offline. To znamená, že by na nás neměl vykouknout ten dinosaurus, ale měl by se zobrazit nějaká stránka, která říká uživateli, že je zrovna offline a že načtení dat proběhne, až bude online, nebo se mu ta stránka zobrazí, až bude online, aby prostě ten user interface nějak komunikoval s tím uživatelem. Dalším bodem je, co musí splňovat tyto aplikace, jsou, že musí obsahovat web app manifest, který nám vlastně obsahuje nějaký metadata té aplikace, jako je název, description, ikona, výchozí stránka, barva splash screenu, co se pak využívá
třeba na Androidu nebo na těch mobilních platformách, kde vlastně, když se ta aplikace uloží na tu plochu jako ikonka, tak ty data se berou odsud z tohle manifest JSONu. No a důležitým vlastně takovým bodem je to, že ta aplikace by se měla rychle načítat i na pomalých a vlastně nestabilních sítích. A k tomu nám slouží ten nástroj Lighthouse, kde vlastně měříme to score a který nám říká, jako co máme špatně, aby ta aplikace byla rychlá. K tomu nám tam slouží vlastně jeden parametr, který je velmi důležitý, to je time to interactive, ten čas, který nám říká, se pak ukážeme ještě, kdy vlastně ta stránka je použitelná pro toho uživatele. Za jak dlouho. To je taková ukázka, jak vypadá ten manifest. Vlastně je to nějaký JSON, kde vlastně definujeme nějaký metadata té aplikace. Tu ikonu, která se má zobrazit na té ploše. A důležitá je ta startovací vlastně adresa, kdy se má spustit, z jaký adresy. A barvy, vlastně tam tady se definuje i barva toho prohlížeče, třeba v Chrome na Androidu se definuje vlastně barva, to je ten theme color, kde se definuje barva toho prohlížeče, toho adresního řádku, to je ten theme color. A barva pozadí toho splash screenu. To je vlastně splash screen, to je vlastně na začátku, když se spouští ta aplikace, tak to je vlastně taková úvodní screen, než se ta aplikace načte. Tady je ten nástroj od toho Google, který se jmenuje Lighthouse, ten nám pomáhá vlastně tu progresivní webovou aplikaci vytvořit co nejrychlejší, když se budeme snažit mít to skóre 100 všude, tak máme jako asi nejlepší, jako nejlepší performance a optimalizovanou aplikaci. Která vlastně vyhovuje tomu checklistu. Tady jsou výsledky jednoduché aplikace, kterou jsem vytvořil o víkendu. Jmenuje se Desatera a obsahuje různé desatera. Je to taková jednoduchá aplikace, která jenom zobrazuje nějaký články a je tvořená pomocí knihovny Polymer. A je tady krásná ukázka toho, že když má malou knihovnu, která má nějakých 13 kB, tak to načtení vlastně nám nespožďuje ten JavaScript tolik a nepotřebujeme ten server-side rendering. K tomu nástroj Lighthouse je dobré ho používat vlastně mimo Chrome, jako používat ho jako samostatný tool, nepoužívat ho jako v tom DevTools, protože tam je docela ovlivňovaný těma spuštěnýma záložkama a extensionama. Osvědčilo se mi pouštět ten Lighthouse vlastně z command line pomocí toho CLI toolu. To nejrychlejší a to skóre pak není ovlivněný ani tou běžící instancí toho Chrome, která třeba může být nějak přetížená, nebo to skóre jako je ovlivněný. No a tady jsou další ještě tři body toho základního checklistu. Snažíme se taky hlídat to, aby ta aplikace byla cross-browser, aby jsme ji testovali na všech těch čtyřech majoritních kružičích, k
je Chrome, Edge, Firefox a Safari. Dalším bodem je, snažíme se, aby když máme nějakou nestabilní síť, anebo jsme v tom offline stavu, tak aby ten uživatel to, aby to vlastně nezaznamenal, aby ten user interface ní nebyl dotčený, aby se třeba nezasekával, nebo ta aplikace nějakého důvodu nefungovala. Díky tomu, že to vlastně ta síť je nějak nestabilní. A posledním bodem je to, že se snažíme, aby každá stránka v té aplikaci měla vlastně nějakou adresu, aby byla dohledatelná pomocí toho URL. Může se stát, že vlastně jak tvoříme tu single page app, tak některé stránky můžou být vlastně nějak interně schovaný bez URL a to je špatný. Propak vlastně pro to SEO, který se pak řeší a obecně se to nedoporučuje. Je potřeba, aby vlastně každá stránka měla vlastní URL. Ten checklist je dohledatelný přes Google nebo tady odkaz. Ten checklist je mnohem delší, dál pokračuje. Jsou pak nějaký ještě jako rozšířený body, že accessibility a další ještě oblasti. Tak to je ve stručnosti asi, co ta progresivní webová aplikace jako představuje. Tak jak se ještě řeší SEO? SEO se nechá řešit teda, že to je vlastně single page app, se nechá řešit pomocí toho Headless Chrome. Existuje proto i knihovna, která nám s tím pomáhá vlastně v Node prostředí, ten Puppeteer. A vedle vlastně toho, nebo Polymer Team ještě vlastně udržuje nebo vyvíjí PRPL server, který umožňuje vlastně servírovat těm search vyhledávačům vlastně ten vygenerovaný statický, ty vygenerované statické stránky. Takže taková pěkná stránka, která se jmenuje PVA Stats, která nám, kde jsou vlastně různý use casey. A jeden z takových zajímavých use caseů je třeba ten Uber, kdy vlastně jeho ta PVA aplikace, která je vlastně se vešla do těch 50 kilobyte, což je taky taková metrika. Tak a vlastně se načítá do těch 3 vteřin na těch pomalých sítích, dokonce tady uvádí i na 2G sítích. Se mu načte tyhle aplikace do 3 vteřin. Další vývojář z Google se snaží vytvořit vlastně takový adresář, kde je možný vlastně přidat svoji aplikaci. Je to zatím taková alfa verze. A když se ta aplikace pak rozklikne v té databázi, tak je pak vidět, že aktuální statistiky z toho Lighthouse. Protože Google bude chtít asi vytvořit nějaký takový adresář, kde by byly vlastně jednotlivé ty aplikace a nějaké to hodnocení, že jo. Jaká je ta současná podpora, tak jsou progresivní webové aplikace jsou teda, nebo ty vlastně ty API, které jsou potřeba, jako je ten Service Worker, ten Manifest, tak ty jsou plně podporované v Chrome a v Opeře. Na konci března přišla podpora Safari pro Service Workers. Firefox na tom intenzivně maká. A Microsoft Edge, ten má plnou podporu od verze 17. No a jak jsem se tady zmínil o těch 3 vteřinách, jak se dostat, je tady jedno takové doporučení, jak se dostat pod 3 vteřiny na těch pomalých sítích a nestabilních, na těch 3G, 2G. Je taková metrika, která říká, že snažíme se měřit ten čas time to interactive, který je vlastně ten čas, který říká, že ta aplikace je použitelná pro toho uživatele, že může klikat a nějak se v ní už navigovat. A tato metrika by měla být do 3,5 vteřin.
cirka 3 do těch 3,5 vteřin. A co nám vlastně tohle to říká, je to, že 2 vteřiny nám zabere vlastně na čtení, nebo nám 2 vteřiny nám zabere ten first byte. To je vlastně metrika, která říká, že to je první byte získaný ze serveru. Takže je to na těch pomalých sítích díky tomu SSL handshakeu a TTLku vlastně nám to sebere až 2 vteřiny. A vychází nám z toho teda budget pro TTIčko. A to takové, že nám vlastně zbývá 1,5 vteřiny a to odpovídá přibližně těm 50 kilobajtům per routu. Že bychom se jako měli vejít z velikostí té stránky do 50 kilobajtů. Máme tu i nový vzor, který se jmenuje PRPL 50. Je to vzor, který nám umožňuje vlastně tvořit webovou aplikaci bez toho server-side renderingu, že využíváme ten HTTP server push, kdy vlastně definujeme na straně serveru, jaký soubory se mají ještě poslat vedle toho index.html jako najednou při tom prvním dotazu na server. Jo, tam ušetříme s nějaký milisekundy, nebo aby se vlastně ten server, je potřeba, že ten v rámci protokolu HTTP 2 by se musel vytvořit 2 dotazy, ale jakmile definujeme, jaký soubory se mají poslat na jaký, při jaký routě, tak se vlastně nám stačí jenom jeden dotaz na server. Dalším vlastně bodem je to, že by se měla renderovat jenom ta výchozí routa, jenom ta výchozí stránka. Neměl by se renderovat v ostatní stránky nebo zpracovávat. Ty by se měly pomocí lazy loadingu jako odložit a renderovat a stahovat jenom tu stránku, která vlastně je viditelná pro toho uživatele. Pak vlastně díky té struktuře to s tím app shellem vlastně uložit ho do service workeru a snažit se vlastně tu danou stránku uložit do té offline cache. A pak vlastně lazy loadovat, co jsem říkal, vlastně lazy loadovat vlastně ty ostatní stránky, až jsou potřeba. No a tam těch 50, to znamená těch 50 kilobajt, aby jsme se vešli do tohle budgetu, aby jsme se vešli jak vlastně s tím app shellem, tak i s tou stránkou, s tím view. Nějaký doporučení teda ještě na závěr je to, používejte tu webovou platformu, která vlastně v dnešní době nám vlastně nabízí spoustu nových API, který nám umožňují minimalizovat ten javascriptový kód, který vlastně zpomaluje to načítání. A využívat ty webové komponenty, což je vlastně jako nový standard pro ten modulární web. Všichni těch komponent máme už přes 1500. A jednotlivý frameworky už taky přichází na ten nový standard. Takže se snažíme jako využívat vlastně ty nové vlastně API. Jde o to, že vlastně máme hotový polyfily, takže pokud browser nepodporuje to API, tak ten polyfil vlastně to API vlastně nějakým způsobem jako emuluje. Je to třeba pomalejší, ale je to funkční. No a jak jste viděli na začátku, to score 100% v tom Lighthouse, tak to se mi podařilo díky takovému jednoduchému projektu, který jsem vytvořil, jmenuje se Desatera a staví na té knihovně Polymer. Je to vlastně statická apka, která běží jenom CDN. Běží vlastně tam ten protokol HTTP 2. Je to taková jednoduchá aplikace, která se nechá použít jako šablona. Je na GitHubu.
takže se na to můžete podívat. A to teda vše. Děkuji za pozornost.